Richard III. Jeden z nejnenáviděnějších anglických vládců v dějinách. Shakespeare líčí Richarda III. Jako divouse. Je to ukrutný, středověký, ničemný král. Padl v bitvě. Jeho ostatky se ztratily v šeru času. Ale v roce 2012 archeologové učiní úžasný objev. Najdou kostru, o níž tvrdí, že patří králi. Je pohřbená na parkovišti. Nález těla Richarda III. Je patrně jedna z nejúžasnějších věcí, která se archeologům podařila. Někteří si ale myslí, že nenašli toho pravého. Myslím, že spousta archeologů kroutila hlavou. Prý je to příliš dobré, než aby to byla pravda. Může tým archeologů z Univerzity v Leicesteru prokázat, že jsou to skutečně kosti Richarda III. Kostra, o níž se tvrdí, že patří Richardu III., poslednímu králi Anglie, padlému v bitvě, nakonec spočinula v Leicesterské katedrále 530 let po jeho smrti. Naprosto okázalá pompa. To nebyl pohřeb, spíš honosný obřad. Ceremoniál je vyvrcholením 2,5letého důkladného výzkumu prováděného týmem z Univerzity v Leicesteru. Archeologický průzkum, kdy bylo nalezeno tělo Richarda III. V roce 2012, byl jedním z největších archeologických projektů v dějinách Anglie. Je to senzace. Je tam spousta novinářů, spousta kamer. Jsou tam hodnostáři. Ale někteří akademici nejsou přesvědčeni, že jde o Richarda. U všech těchto věcí v archeologii se vždy objeví jiskřička pochyb. Někteří historici tvrdí, že výsledky DNA testů a radiouhlíkového datování byly zkreslené v touze prokázat, že jde o pravého krále. Odhalí tlak na odpovědi, chybnou identifikaci těla. Pakliže pohřbili nesprávného muže, mají na krku opravdu obrovskou ostudu. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.